Dobré ránko, alebo večer, alebo ako sa to vezme. Je hlboká noc. Po niekoľkých dňoch sa opäť vraciame k zaklínačovi a ideme pokračovať tam, kde sme skončili, teda v kláštornej štvrti. A pohnúť s našim takým asi najschodnejším jobom, čo sa týka vyšetrovania Berengarovho zmiznutia a celkové zháňania informácií. Pričom využijeme, že sme sa dostali k zaklinačskému meču a vieme, od ktorého priekupníka pochádza. Tak pôjdeme vypočuť priekupníka. Minule sme sa rozlúčili tu na ulici. Po tom, čo som sa snažil niekoľko, snáď aj desiatok minút, no proste dosť dlho stretnúť ráno Shani, ako ide do roboty. Je to totiž jednoduchšia možnosť, ako Shani zháňať, povedal by som, tou cestou, ku ktorej vás navedie samotná hra. Jak to, že máš vlasy bílý ako mlíko? Napriek tomu, že som to veľmi už nečakal, tak sa ukázalo, že dá sa to. Ono je skoro 10, jeden by povedal, že baba už bude v robote. No ale nie je. No a keďže nie je, tak samozrejme je na ceste. A práve ju vidíte tu na, ako si ide. A je to super, že ju viem takto odchytiť na ulici, pretože mi to uľahčí pár vecí. Čau, Shani. Geralte, podařilo se ti utéct z vězení. Nebylo to snadné. Něco jsem o tvých dobrodružstvích slyšela. Měl jsem s tím trochu práce. Vidím, že pracuješ ve špitálu. Válčíme s morem. Nemám čas na zahálku. Můžeme si někdy promluvit víc. Mám pronajatý pokoj v severní části města. Stav se po práci. Dobrá, rozumím. Pospěš si, musím se vrátit do práce. Mohu ti nějak pomoct? Tvoje schopnosti tady nevyužijeme. Snad jedině, kdybychom chtěli dorazit raněné. No a? I když nemáme ještě lék na mor, ale znal se Rustyho? Nemyslím. Než si ho v Mariboru vzal mor, zjistil, že extrakty z některých rostlin dokáží nemoc zbrzdit. Potřebuješ ty rostliny? Ano. Nejlepší by byl herba z Irael. Obecně se mu říká vlaštovičník. Jenže roste jenom na nedostupných bažinatých místech. Zkusím pomoct. Každý kvítek se bude hodit. Přines jich alespoň 5. Kde bydlíš? Mám pokoj v severovýchodní části Vizimy u brány. Najdu to. Před domem je soška Aesculapa. Přijď před západem slunce. Pospěš si, musím se vrátit do práce. Na viděnou. Ja inak ten lastovičník tuším mám, takže táto úloha vyzerá byť splnená. Tak iba 3, tak budem musieť pár kúskov zohnať. Co to je? Ok,
keby som nebol ten lastovičník minul na prípravu lektvárov v minulých dňoch, tak samozrejme by sa dalo hneď pokračovať s plnením úlohy. No ale tu na niekde je bylinkárka, ktorá samozrejme... A tuto býva Šani. Byliny, masti a květiny pro dámy. Zdravím tě. Jsi nějaký bledý. Mám tu léky, které tě rychle uzdraví. A za příznivou cenu. Kam chodíš na byliny? Kdybych ti to řekla, musela bych chodit po žebrotě a už bych si nikdy nekoupila nový šátek. Vyber si, co chceš a víc po mně nechtěj. Tak šátku by si chcela. Máme? Nemáme, ale niekde asi, hej. Tak, to sme splnili. No a ideme asi už po stopách toho meča. Všichni lidé stejní. Elfové jsou nejhorší. Je mi pod. Nenávidím ty hajzly od chvíle, co moje dcera. Sakra, pojďme se napít. No, takže. Máme tu podozrivého Talara a podozrivého Mejsa. Zatiaľ ten Talar je zaujímavý v tom, že ešte sme s ním nehovorili. A čo o ňom vieme je, že je to priekupník, u ktorého sa našiel ten meč strieborný, ktorý mám a ktorý predpokladáme, že by mohol byť Berengarov. Čiže aj do tohoto questu patrí tento výsluh, čo ideme urobiť. No a keďže samozrejme nevieme, ako to dopadne, tak si to uložíme. A ideme na to. Týpek spinka, ako mu je dobré. Tak toto sme asi nemali v pláne. Au. Jsem překupník, kupuju a prodávám. S čím obchoduješ? Se vším, co má nějakou cenu. No tak kurva jak, uděláme kšeft nebo jak? Stráž u tebe našla zaklínačský meč. Za prvé skurvená stráž, za druhé, co je ti kurva potom? Byl u tebe jeden zaklínač, Berengar. To není jeho skurvená kudla. Jak to víš? Od tvýho kámoše mám jiný krámy. Sekačka je z jinýho zdroje. Jiné krámy? Jiný znamená, že to není meč, jasnačka? Například by to mohly být jeho posraný spodžáry. Tak kde jsi vzal ten zaklínačský meč? Co z toho budu mít? Nepodříznu tě jako prase. Dobrý kšeft. Koupil jsem ho od jednoho vola v knajpě u chlupatýho medvěda. Popiš mi ho. Není potřeba. Je to ten nejznámější hráč kostek v okolí. Neuvěřitelně kurva dobrý. Nejspíš nějakej zasranej mák. Fajn. Ale... Aj toto je zaujímavé, že ako sa dostal k Berengarovi.
Aj keď vieme, že Berengar vo Vizime zjavne bol. Jak ses dostal k Berengarovým věcem? Seš kurva otravnej. Přes prostředníka. Kde ho najdu? Najdeš ho u chlupatýho medvěda, ale nevím, jestli se bude s tebou bavit. Jmenuje se Coleman. No výborně, len Coleman už je zmiznutý. Řekni mi, proč tě stráže tolerují? Ha, to je zasraný profesionální tajemství, to musíš kurva umět. Jak umět? Potřebujou mě jak skurvený strážníci, tak zasraný zloději. Je to opravdový umění, zaklínači. Se všema mám kšefty a tak mě všichni můžou škrabat záda. Aha. No tak kurva jak? Uděláme kšeft nebo jak? Slyšel jsi někdy o salamandře? Jo, zasraný ještěrky, ale nemám kurva ponětí, co chcou. Obojživelníci. Co kurva? Salamandři jsou obojživelníci. A teď mluv, co s nimi máš. Nic kurva nevím. Děláš se salamandrou obchody? Co ti jebe? Kde jsi na to přišel? Odkud máš Berengarovy věci? Jsem zasranej překupník. Víš, co to kurva znamená, nebo ti to mám vysvětlit? Neptám se každýho zasraného zloděje, kterému zasrancovi to nebo co ukradl. Něco ti vysvětlím. Salamandra jde po zaklínačích. Berengar, shodou okolností zaklínač, zmizí a jeho věci skončí u tebe. Už chápeš? Hovno chápu. Nemám nic společného s žádným zasraným Berengarem. Moji zasraní dodavatelé by mohli vědět víc. Navíc nikdy bych se v tomhle kšeftě neudržel, kdybych prodával zboží, se kterým bych měl něco osobně společného. Já ti věřím. Poflakuje se ti tady spousta podezřelých osob. No kurva fakt? Jestli to kurva nebude tím, že jsem zasranej překupník. Ale proč v noci? Kdybys měl dluhy, chlubil by se s tím. A jsem rád, že se ke mně dostanou. Kdyby jejich dluhy splácela salamandra, město už by se dávno potopilo. To má pravdu. Já ti věřím. Nevinen, dokud se neprokáže opak. Takže řekněme, že jsi nevinný. Prozatím. No to je kurva něco. Gratuluju k dokonalý dedukci, kurva mať. Jestli přijdeš ještě na něco, tak se stav. Pokecáme. No, na Talára sa zatiaľ asi trošku vykašleme. Dozvedeli sme sa skoro všetko a že aj hra, to vieme tiež medzičasom. A teraz by sme mali ísť vybaviť jednak toho hráča a dvak Colemana. Len Colemana sme už zbonzli. Ale je stále slušná šanca, že Colemanov bývalý šéf, teda ten Baranina, či ako sa volá, bude mať nejaké informácie, ktoré nás zaujímajú. Zase troška nudného pobiehania. Docela fast, tu je ten hráč. Colemana tu podľa mňa nebudeme mať.
Vážím si lidí, kteří rádi riskují. Stříbrnej meč. Co ty na to? Proč se ptáš? Na zbytečné řeči nemám čas. Nic ve zlým. Kde jsi ten meč sebral? Vyhrál jsem ho od zahradníka. Kde ho najdu? Dělá v Lebedovic lazaretu. Dobré. Co jsem ti měla udělat? Ale krčmář je všetko. Zatracená smůla. Zase jsem prohrál. Co chceš? S Bohem. Tak nič. Strácíš. Ale ak sa tu objaví ten baranina, to by mohlo byť zaujímavé. Batra sme myslím už pobili. Už nezvednu ani korbel k hubě. Asi bych měl odejít na odpočinek. No veď to, veď toto. Lebedův špitál a tady končí oběti Moro. Zbývají jim dvě zastávky, Stará Vizima a Peklo. Vstup zakázán. Jdu dovnitř. Uvnitř řádí Mor a ty ho nebudeš roznášet dál. S Bohem. Tahle zahrada u lazaretu potřebuje pečlivou ruku. Koukám, že tě tvá práce baví. Baví? Miluju kytky a dobře je znám. Celý život jsem ale strávil v krvavých řežbách. Teď mám konečně trochu klidu. V krvavých řežbách? Nemám bejt na co hrdej, ale vydělával jsem si jako žoldák. To už je ale dávno pryč a tady jsem spokojený. Copak se nebojíš Moru? Zahrada mi přináší radost. Když melitelé rozhodne, že jsou mé dny sečteny, odejdu rád. Vyprávěj mi o tom, jak jsi býval žoldnéřem. Přines mi něco k jídlu a pak si promluvíme. Výborné. Je zvláštní, jak těžká dřina pozbudí chuť k jídlu. Děkuju ti, zaklínači. Chtěl jsi mi něco říct? Za války jsem sloužil jako žoldnéř pod samotnou sladkou kočičkou. Určitě už jsi slyšel, jaká to byla bojovnice. A jaká ženská. Jo, jo, silné ženské nemá rád snad nikdo. Taky pravda. Mohli jsme dostat kohokoliv. Snad půlka světa patřila k žoldákům sladký kočičky. Dokonce jsme táhli i do Zerikánie. Tak to je pěkný kus cesty. Bylo to peklo. Vedro a vlhko jako v lázních. Masakrovali jsme zerikánské domorodce a oni zase masakrovali nás.
a byly tam mouchy, co ti v noci vlezly do nosu a nakladly tam vajíčka. Pak ti jejich larvy vyžrali mozek a vylezly ti očima, aby se z nich mohly stát nový mouchy. Bylo to pěkně nechutný. Spousta z nás tam skapala. Taky tam řádili různý nákazy, jedovatí pavouci a hadi a spousta dalších věcí, které ani nedokážu pojmenovat. Dokonce jsem tam viděl i pruhovanýho koně. Po skoro 8 měsících bojů v džungli jsme museli ustoupit. Nemůžeš vyhrát válku, když nedokážeš najít nepřítele. Byla to jediná porážka, kterou sladká kočička kdy utrpěla. To byl zajímavý příběh. Díky. Koukni, jak pěkně rostou. Víc mě zajímají stříbrné meče. Věděl jsem, že nakonec přijde někdo jako ty. Prohrál jsi v kostkách. Byl jsem přesvědčený, že to je tutovka. Dej si pozor na toho šedíře, hraje vážně dobře. Kde jsi získal tenhle meč? Před 5 lety byla u Brenny velká bitva. Když se to uklidnilo, naši lidi porazili Nilfgaardiany a od té doby už nejsme císařskou provincií. A v té bitvě jsi získal ten meč? Ano. Patříval zaklínači Koenovi. Byl to urostlej chlap, jakých je málo, ale moc toho nenamluvil. Jako většina z nás. Dal jsem mu slovo, že ten meč dostane další zaklínač. Když umíral, blekotal něco o zubech a osudu. A pak se zasmál. Ve chvíli vlastní smrti. A přesto si ho prohrál? Schovával jsem ho 5 let. Už jsem ztratil naději, že někdy padnu na dalšího zaklínače. Slečna Shani Koena taky znala. Pracuje v lazaretu. Díky. Hodně štěstí na cestách. Tak s Bohem. Rostou, rostou. Fajn. Takže, čo sa tohoto týka, ideálne by bolo dostať sa za Shani, alebo teda večer sa s ňou stretnúť. Schodné sú zrejme obe verzie. Len aby som sa dostal do lazaretu, potrebujem buď podmazať strážnika, alebo zjavne nejaký pečatný prsteň. Přesně tak to udělá. Blbé na tomto všetkom je, že tie úlohy s tými podozrivými nedávajú veľký význam. Je to buď chyba prekladu, alebo možno aj dizajnu. No, mohol by som urobiť takú vec, že skočiť ku Kalksteinovi. Kalkstein je celkové strašný vtipálek. A tu na výveske je oznam, že hľadá niekoho. Takže už v podhradí sa nám celkom hodil. Jeho joby sú povedzme, že zaujímavé. Dá sa povedať, že platí a dáva skúsenosti, takže mohli by sme to s ním skúsiť znovu. To je on? Áno. Konečně se našel někdo smělý, kdo odpověděl na mou výzvu. A on je to sám zaklínač Geralt. Máme na sebe štěstí. Zase bych potřeboval tvou pomoc. S čím? Závažná záležitost. Objevil jsem něco, co by se mohlo stát milníkem v dalším rozvoji alchymie a souvisí to také s tvojí profesí. Řekni mi víc. Promiň, zamyslel jsem se. Měl jsi pro mě nějakou práci. Zaklínači, máš možnost pomoct mi s dokončením mého velkého díla. Na blatech poblíž staré Vizimy je v lese tajemná věž.
Tuhle pohádku už jsem slyšel. V horním patře je princezna, ve spodním drak. Díky, nemám zájem. Neskákej mi do řeči, prosím. Podle legendy si věž postavil mocný mák a alchymista. Princezny a draky do toho nepleť. A kde je ta práce pro zaklínače? Mák už dávno zemřel a na věž se zapomnělo. Moc, která v ní byla uvězněna, se stala neovladatelnou a deformuje okolní stvoření. Jinými slovy, rodí se tam nestvůry? Přesně tak. Chtěl bych to zřídlo prozkoumat, zaklínači, a napsat o něm vědeckou zprávu. Jsem si jist, že bych se tím proslavil. Dostal bych se tajemstvím toho mága, která věž skrývala už stovky let. Věž je bohužel zamčená. Zaplatím ti 1000 orénů, když mě dostaneš v pořádku dovnitř. Pěkná sumička, i když mám dojem, že to bude těžší, než se zdá. Uvidím, co se dá dělat. Kdyby to bylo jednoduché, nenajímal bych si na pomoc zaklínače, navíc za těžké prachy. Vloupat se do laboratoře mocného mága je poměrně složité. Nejdřív potřebujeme podrobné informace o té věži. A kde je mám vzít? Elfských legendách a pověstech starých rodáků z bažin, ale hlavně ve starých knihách, psané zdroje bývají mnohem spolehlivější. Napadá tě něco konkrétního? No, rozhodně budeme potřebovat tajemství bran od Roncenta Alvaro a starý alchymistický traktát Ein Sopf Aur. O jednom výtisku tajemství bran bych věděl. Patří jakémusi trpaslíkovi. Tu druhou knížku napsal nějaký neznámý gnóm. Dávno se někde ztratila a sehnat jí bude těžké. Taky mi můžeš pomoct vyzkoušet můj nejnovější vynález. Krystal propojený se zřídly moci a s mojí pracovnou, který umožňuje teleportaci, čili rozložení tvé podstaty na miliardy droboukých částeček, které pak cestují časoprostorem. Abychom to zjednodušili. Mám ho použít u zřídla síly a on mě přenese do tvé laboratoře, správně? Přesně tak. Totiž určitá pravděpodobnost neúspěchu by tu byla, ale ta je zanedbatelná. Zaujímavé. Takže zase o knihy, no dobré. No, keď už sme u neho, tak sa tu poobzeráme. Bestrestné vyberanie kamarátov v podstate ma dosť konsternuje, pretože to nemá logiku, však aj kamošovi, keby som len tak niečo vzal bez dovolenia, tak ma vykostí. Mám dýku, tak to vidím tak, že idem za kováčom a možno on je ten záhadný paslík, ktorý má tú knihu. Co pak bys rád? Ukaž mi, co máš na skladě. Pan Šívej říká, že jsi čestný a spravedlivý, a tak nevidím důvod, proč bych tě měl vyhánět. Toto by som si dal povedať len momentálně. Je to čistá beznádej. D
Dokonca aj s tou odmenou od Kalkstýna to bude veľký problém. Čo Kováč o tom nevie nič? Potrebuješ niečo? Zbohem. Dozy ti s tou kouk existencií. Dobre, druhý trpaslík, ktorého poznám, je Vivaldi. Až mluv. Tak. Čo tu robí tento? A co tě sem přivádí? Nemáš náhodou kopii tajných bran? Mám, ale nechci o ní přijít. Je to důležité. Řekni si cenu. Budiš. Uha, má obe? Všichni se dočista zbláznili. Tak to je veľmi zaujímavé a asi by som si tie knihy mal prečítať. Klasický kameň mudrcov. Výborné. Myslím, že môžem ísť rovno ku Kalkstýnovi, inak toto boli ešte docela lacné knihy na to, že sú príbehovo kľúčové. Ale trošku vidím ako chybu dizajnu hry, že boli na jednom mieste. Kalkstýn bude mať zo mňa veľkú radosť. Kde je? Že by dolu? I když Rubedo by mohlo byť ešte lepší. Promiň, zamyslel som sa. Co sa té vieže týče? Áno? Mám nové informace o té věži. Povídej honem! Vždyť povídám. Než vybudoval tuhle věž, postavil ten mák ještě dvě jiné, které se ale zřítily. Až tahle splnila jeho očekávání. Jo. Měl tam příbytek i laboratoř. To jsem věděl. Nic víc nevíš? Mák v ní bydlel, dokud nezmizel. Nebo spíš dokud nezemřel. Jeho cílem bylo oživení hmoty. Stavil různé hliněné golemy, kteří mu sice sloužili, ale nejspíš nepředstavovali konečný cíl jeho bádání. To souhlasí s legendami o stvoření strážce věže. A teď to nejlepší.
Moc tomu nerozumím, ale dozvěděl jsem se o 10 úhelných kamenech souvisejících s elementy a vlákny osudu, ze kterých se všechno zrodilo. Takže staré grimoáry nelhaly. Sefiroty, to jsem si mohl myslet. A v jedné z těch knih je dokonce návod, jak ty kameny najít. Musíme najít všech 10 sefirotů. Jeden z nich už shodou okolností mám. Čokmach, kámen moudrosti, můj největší poklad. Takže já mám najít těch zbývajících 9, že? Ano, poblíž věže by měl být kruh starých kamenných obelisků. Musíš najít všech 10 sefirotů a umístit je na obelisky. Už jsme blízko. Bude to průlom. Vyvrátím teorie těch zkostnatělých profesorů z Oxenfurtu. Zničím je. Rozdrtím. Ovládej se, Coxtin. Než se dáme do ničení a drcení, musíme najít ty zatracené šutry. A já nemám tušení, kde by mohly být. V knihách jsou v nejlepším případě mlhavé informace. Omlouvám se. Nechal jsem se unést. Mohl bys mi ukázat ty knížky? Prohlédnu je a sepíšu ti poznámky. Tu máš. Tak, prosím. Mhm. No, toto je velmi zaujímavé, lebo já mám taký pocit, že nějaké sefiroty už mám. Áno, ani neviem, kedy som ich presne získal, to je ten s múdrosťou, presne. Aha, zatiaľ nepotrebujem. Mhm. To je pekné. A ešte skúsim, či... Týpek niečo nepredáva alebo nekupuje, hlavne tie lepky bargestov. Promiň, zamyslel som sa. Výborne. No, mám takého... Tušiaka, že idem si pre všetky bargestie lepky. A predám mu ich. Im je ešte akčný, lebo mám ich neuveriteľné množstvo kusov. A určite by mi to pomohlo, však teraz som prišiel o 400, takže... Takže nejakým spôsobom si ten výpadok peňazí nahradiť musím. Nejaké skúsenosti už mám v podstate predplatené, lebo mám quest prešaní. V tej sa asi ľahšie dostanem domov ako do toho, ako do tej nemocnice. Takže môžeme... No možno to bude baranina. On by tu už mohol byť. Dobré dialógy medzi tými lotríkmi u tej jame. To sa mi celkom páči. No. Takže najprv ideme do depozitu u Krčmára. Zatracená smůla. Zase jsem prohrál. Co chceš? Dobre.
No a samozrejme, ešte by som sa mohol poobzerať po Baraninovi. Je tu. Co chceš, ty mutante? Měl bych pár otázek. Nemáš ponětí, s kým vlastně mluvíš, mutante. Jediný slovo a naběhne na tebe tucet nabušených vrahounů, než napočítáš do tří. A ty ti z prdele udělají jeden velký kanion. Než napočítáš do tří, tak budeš mrtvej. Pejsek štěká, ale umí kousat. Potřebuju někoho na špinavou práci. Takový jako ty mě nezajímají. Jen si pohrdej, vlčku. Moudří na to mají právo. U jiných je to známka mládí a nevědomosti. Na takovýhle řečičky ti seru, co chceš. Byl jsem u Talara a našel jsem tam pár věcí, které patří někomu, koho hledám. No a? Patřili zaklínači. Jak jsi k ním přišel? Našli jsme je. Ten tvůj kamarád se zaplet se salamandrou a dostal se do problémů. Zeptej se lidí v bažině, kde jsme ty věci našli. No, fajn. Takže aj bez Kolemana jsme se dozvěděli věci. A začínám mať viac dôvodov ísť do bažín. Okrem teda toho, že ten obchodník v prístave mi dal patričnú objednávku. Teraz to začína byť celkom zaujímavé vzhľadom na to, že ešte je pomerne ďaleko do večera, a teda do možnosti stretnúť Shani. Otázka z niečo budem robiť. Ale v každom prípade idem ešte ku Kalkstínovi zobchodovať tieto strašné veci. Im to je možné zobchodovať všetko, čo sa dá. Lebo sa môže stať, že keď sa hra posunie, už nič také možné nebude. Dneska mám spoustu práce. No, týpek bude samozrejme vo svojej pakárni. Musím tu formuli ešte promysleť. O to teda musíš. Promiň, zamyslel jsem se. Že celkové zhruba 200-250 orénov som získal. To není také zlé. Ale ďalšia taká zaujímavá vec je, že má nejaké knižky. Máme. Dosť drahá. A tiež dosť drahá. To nevyzerá zatiaľ dobre. Ja by som asi predsa len radšej ušetril na nejaké tie...
Ale utopencov môžem. Aj to takmer nestojí za predávanie. No čo už. Dobre, myslím, že tú ranu sme skončili. Iba nám polovica peniaz. A ako sme už spomenuli, tak vyvstáva otázka, sú 2 hodiny, že čo ďalej? Na túto otázku rozhodne nie je jednoduchá odpoveď. Ale keď už sme tu, tak vlastne... Tak vlastne môžeme ešte urobiť fintu fňa. Finta fňa spočíva v tom, že sú tu nejaké zhruba 2 miesta, a to výveska pred krčmou a výveska pred fizlárňou, kde visia tie isté úlohy. Pro mňa sú všichni nelidé stejní. Takže ideme si z tej vývesky uchmatnúť tie naše úlohy. Vlky, echinopsy, algúly, psy a topilci. Dobre, no a poďme si to prečítať. Algúlov by som hypoteticky aj mohol mať. Nemám, ale echinopsov mám. Ježiš. Húbenie túlavých psov sa mi vôbec nepáči. Popijúci. Bude tiež, ale takže máme splnené, záhradník má echinopsov. Koukni, jak pěkně rostou. Přišel jsem kvůli tomu oznámení. Vypadáš jako bojovník. Dokázal bys zabít echinopsy? Už jsem to udělal a mám důkaz. Výborně. Tady máš zlato. Novička potěšila. Potrvá podľa všetkého, no ale nevadí.
Určitě šání. Určitě musím zohnat šání, no a dovtedy máme ještě tak 4 hodiny. Keďže máme tak 4 hodiny, treba vymyslieť doslova, že čo ďalej. Tak mohol by som ísť skúsiť aspoň obohrať Manra. Čo sa týka tej hry u kocky, ako, to je vec, ktorú nemusíte vôbec robiť, inak tu sú presne tie isté zmluvy. Aha, takže už vlastne tu ani nie sú. Čiže stačí ich zobrať z jedného miesta a zmiznúť z oboch objednávky jobov. A čo sa týka tých kociek, je to vlastne strašne nudná vec. Určite to nebudete nikto hrať fair, že budete prehrávať a tak ďalej. Ideálne je si to savenúť a hrať stále dokola, kým proste nevyhráte. No a tak to idem urobiť aj ja. Proste si to tuto savenem. Co ty, Geralte? Ide len o to vyhrať, takže... No, tak to je dosť zlé. Tej šestky, dve trojky, to nemám šancu. Jedna. No, to by sa dalo. Ale to zase má moc zlé. Dobre, takže robí sa to tak, že to proste... Nahráte. Hrá sa na dve víťazné, samozrejme, takže ide o šťastie. Sprosté šťastie, aby ste porazili toho svojho profíka. Ja vlastne troch. Čo ty je? A toto je jeden z nich. Aha, musím. Štvorky ponecháme. A tieto dve vrhneme. No, vyhral, lebo má trojicu. Ojoj. Tak to je úplne v keli. Ja mám 2-3 a on má 5-6, tak to je úplne beznádejné, ale skúsime. Že ak by sa vám podarilo rerovnúť toto a mať trojicu a dvojicu, to je tuším full house. Ne. No aj tak vyhral. Dobre, no takže takýmto spôsobom ste schopní. Sa dostať do štádia, že proste raz vyhráte, čo potrebujete do toho postupu. A ako hovorím, je to nudná záležitosť a tie pasáže, kde hrám kocky, väčšinou vôbec nenahrávam.
Co ty, Geralte? To nie jest złe. No to už je horší. Aj, aj. Tak to je výborné. Pravdu povedať, neviem, čo je viac. Zjavne. I'm full house. Jo, no to vyhrať. Yes. Takže toto je v podstate to, čo sme chceli. Uložíme. Zmažeme autosavy. No a toto by sme mohli nechať. Toto je ďalšia taká nevýhoda tej hry, že dosť autosavuje. Tak rozhodne sme postúpili. Ráno mám trejší večer, počkám. A dokonca sme postúpili takým spôsobom, že už sme blízko postupu o ďalší level. No, to sa týka úloh, tak je, sme na tom tak, že ťažko niečo rozumné urobiť. Ale môžem skúsiť ísť pokecať s Vincentom Milesom ešte. Aj keď o jeho nevine nie som veľmi presvedčený z toho, čo vyplýva. Ale žiaľ, dizajn tohoto... tejto úlohy s tými podozrivými je taký divný, že... My máme prostě vždycky štěstí. Základ je nenaštvať si týchto
Jak to v tom skladišti šlo po mém odchodu? Celkom dobře. Dobře. Sice jsem doufal v něco jiného, ale zbavit se pár banditů se vždycky hodí. To je naposled, co jsi mě takhle využil. Nejsem žádný nástroj něčí pomsty. Věř mi, že jsem neměl na vybranou. Ale máš moje slovo, už se to nestane. Takže teď asi budeš pokračovat ve svém pátrání, co? Nemám na vybranou. Pomoc ti nemůžu, dostal jsem rozkaz a mám svázané ruce. Ale aspoň se ti nebudu plést do cesty. Pokud se cokoliv dozvíš, rád to uslyším. No, ale toto mi nedává veľa možností. Vím o tvém spojení se Salamandrou. Umírám z vědavosti. Aspoň mám nevyvratitelný důkaz, že v tom nejedeš. Škoda, že jsi na to nepřišel dřív. No a? Tady máš prsten městské hlídky. Nos ho a neměl bys mít problémy. Díky. Víš o Salamandře ještě něco? Salamandra si hodlá podmanit obchod s Fistechem, Javed v tom cítí prachy a navíc ho sám bere. Zaujímavé. Ale ako z čohokoľvek vyšiel dôkaz o jeho nevine, to teda neviem. Ale urobíme to inak. Urobíme to tak, že to proste načítame. Proste toto nebol dôkaz podľa mňa. Tam musí byť ešte niečo iné. Lebo fakticky my nemáme žiadny dôkaz. Ono to síce vyzerá, že Vincent je čistý. Ale nevieme. Mohol by som skočiť za talárom, ešte si zahrať kocky, možno že by to stálo za to. Lebo ak je profík, tak by mi to mohlo dať nejaké body. Jasne, tu je. To je inak strašný týpek. No tak kurva jak, uděláme kšeft nebo jak? Provozuješ i hazard. Jsem kurva zasranej mistr pokru. A co jako? Zahrajeme si. Máš na to dost odvahy? Zkus to. To kurva věř, že zkusím. No, takže... Dobré, dostali jsme to do ponuky. Mor na tebe. Uložíme a ideme tiež takým spôsobom ako minule vyhrať. No tak kurva jak? Uděláme kšeft nebo jak? Neviem či kšeft. Uha. Malo šťastie. Sakra. Zle.
No ešte toto, full house. Tak nič. No tak kurva jak? Uděláme kšeft nebo jak? No to je celé strašné. Trojka, ola, juuu. Dva páry, to je pekné. No, ešte jedno kolo stačí. Uha, 4, 4, 5. Teraz stačí jedna, aby sme boli v cajku. Yes! Yes! Tu je princíp, že aj za toto sú nejaké bodíky. Sice málo, ale predsa. A to sme zrovna nechceli. No a samozrejme trošku sme minuli času. Takže v každom prípade tam môžeme vybrať, no, otázka znie, že kam? Čakať Shani, alebo ešte niekoho obohrať? Ale škoda. Ešte by sme mohli skúsiť obohrať toho hráča v krčme, čo tam má proste len, že hráč. Týpek hovorí, že je sakra dobrý, tak je naozaj otázne, že či je tiež profík alebo nie. No, v každom prípade pokúsiť sa o to môžeme a aspoň zabijeme čas. Vážím si lidí, kteří rádi riskujou. Vyděláš si tím karbanem na slušné živobytí. Přijde na to, kde a s kým se hraje. A kde se tedy vyplatí hrát? Pokud máš prachy, tak v prachácký čtvrti. Tady člověka spíš někdo vykuchá, než aby odtud odešel bohatý. No zkusme, ale nemá velké stávky.
chaos, tuším. Zaujímavé. Podľa mňa tento chlapík nie je profesionál, lebo berie strašne malé stávky. A podľa mňa vyhrať to je rovnako ťažké bez ohľadu na to, či je dotyčný profík alebo nie. Vážim si lidí, kteří rádi riskujú. Vyděláš si tím karbanem na slušné živobytí. Přijde na to, kde a s kým se hraje. A kde se tedy vyplatí hrát? Pokud máš prachy, tak v prachácký čtvrti. Tady člověka spíš někdo vykuchá, než aby odtud odešel bohatý. Zaujímavé. Ten blázon je na tom nejako lepšie, ale skúsim ho ešte pracnúť. My sme na tom boli rovnako, keby mi padla šestka. No, tak nič. Tak toto je drs. Stále viac som presvedčený, že ten chlap nie je profík. Vážim. Ďakujem.
4. Sakra, tak toto je rovno. Kde si? Sa dalo. Tak to je v péčku. Nie. Toho som sa uklikol. No a on może mać full house. Saka. No to są fakt nudne pasaże, które absolutnie ma ničím neoslovil do šlaka. To není ani možné. Na tomto je pekne vidieť, že čo je to za frustračnú hru. Áno, môžete si tým trošku zarobiť, ale za cenu tým, že celé hodiny hádžete nadarmo a reloadujete. Ak to nie je profik, tak si naplieskam, lebo som s tým strávil neuveriteľne dlhý čas. Na výhru v tomto naozaj neexistuje nejaký bomb-proof algoritmus.
ostatnio stała velmi často. Stačí jediná štvorka. Toto bola zaujímavá hra, že remíza, čo nebýva často. Jednotka, dvojka. No, tak toto je zlé. Bastard. Neskutočná frustrácia. Načisto neskutočná. Vážim si podúrovňového hráča obohrávať 20 minút. Mám posledku? Blázon. Ale skúsim. Lebo keby som teraz hodil šestku. Bastard. No, to není moc dobré. Šestku si necháme a tieto štyri voľneme. Dva páry. Péčku. Frustrácia mi ťažšie ušami. Váži. Mne sa toto páči. Ale keby som ešte reroloval tú šestku a trafil niečo z toho, že 3 a 2, teda full house, no, to mi si nepomohli. To je pekné.
No, jemu pomůže on všetko. Takže to nebol profík, dobre, ale stratili sme aspoň čas, aj keď asi priveľký. A išiel by som asi domov k Šani. Matne si spomínam ešte na takú vec, že tá ženská, u ktorej Šani žije, je veľmi otravná. Čiže asi by som si to tu mal uložiť. Zlatíčko, něco k pití si dej a svou společností starenu potěš. Pomůže to, keď ožehjem. To nebol veľmi dobrý nápad. Dobre. Zjavne tu Šani ešte nie je. Takže sa musím niekde ešte tak za hodinku preflákať. To by nemusel byť až taký veľký problém. No dobre, tak poďme sa trošku pobiť do stôk, nech to aspoň nejako využijeme. Čiže mačičku by som si mal dať. Thank you.
No, už je tu. Gul sa oplatil, by som povedal. No, 17:30. Jež milé. Tak ešte nejakých, čo ja viem, 900 a bolo by to celkom zaujímavé. Ešte jedného gúla napríklad. Thank you.
Moč. Další gul. Niekto tu určite je, lebo ako pozerám, tak... Nič, ideme zašani domov. Koľko mi ešte chýba? 700. Toto nie je taký efektívny grinding, ako by sme si asi chceli predstavovať. Ale toto je to, kde sa nedá dostať. Také telo tiež nás moc nezaujíma. No a teraz by už ani mala byť doma.
trošku skrvavený tam dojdem. Aspoň budem frajer, že áno. Toto je krásne. Tie večery, ale aj rána sú úplne úžasné. Aha, Zoltánko. By mohlo byť vidieť aj Shani, ale nebudeme to pokúšať, lebo zase by nás to stálo strašne veľa času. Podstatné info je, že asi už bude doma, lebo však už je a pol osme. Už sa zotmelo, to je super. Nepríjemná babka. Starý, šedivý a ešte sukne prohání. Že starý. Tak to není. Nečaruj mi tu. A holka práci má. Tak jí prosím vyřiď. Co pak tě maminka slušnému chování nenaučila? Určitě si teď vyčítá, jaké monstrum se z jejího syna stalo. Ale... To je strašné. Vítám tě, zlatíčko. Něco k pití si dej a svou společností starenu potěš. Musím jít. Ven! Podobně mi dupe žádnou úctu ke starým lidem nemá. Co jsem komu udělala? Ale... To je těž frustrujúce a zbytočné, si myslím. Vtipné to není. Pamatuji se, že zvala bych tě, ale dále pojď. Zrovna s kým rozmlouvati nemám. Přišel jsem za Shani. Ven! Podobně mi dupe žádnou úctu ke starým lidem nemá. Co jsem komu udělala? Ale... O co mu jde? Tak mi něco prozraď. Přišel jsem za Shani. Z lazaretu tě posílají? Jasné. Nedobře vypadáš. Vpravdě tě bohové za něco trestají. Ano, posílají mě z lazaretu. Můžeš jít nahoru, ale hlavně se slečince nevnucuj. No. Konečne. Zajvneme. Ahoj. Geralte, konečne si mne našel. Vypadá to tak. Jak sa ti podařilo dostať přes tú starou čarodejnici? Mluvíš o té milé staré dámě z přízemí? Nedělej si srandu. Ta stará mi dělá ze života peklo. Staří lidé už jsou takoví. Ale pravda, mám aspoň nízký nájem. A lékařům se jako obyčejně v Temerii platí tolik, že většina z nich už vyrazila za hranice. Ty jsi zůstala. Někdo musel. No, ale... Ano? Mám pro tebe vlaštovičník. Skvěle. Vysloužil jsi mou vděčnost. Mou i ostatních. To je moje práce. Pokud něco potřebuješ, stačí říct. Dobré. Ano? Buď zdravá, Shani. Chtěla jsem si popovídat. O co jde? Občas se mi zdá o bitvě pod Brennou. Všechna ta smrt, krev, řev, náš stan. Je mi to líto. Ale víš, co je nejhorší? Budím se odpočatá a vůbec mi to nevadí. Možná jsem si zvykla na utrpení, jako by se ve mně něco změnilo, chápeš? Rozumím. Díky, Geralte.
Někdy je dobré podělit se o své myšlenky s někým jiným. To nestálo za řeč. Ano? Mám problém. Ano? Slyšela jsem, že jsi potkala Koena. Potkala, jak to víš? Našel jsem jeho meč. Vím jenom, že zemřel při bitvě pod Brennou, na mém operačním stole. Ty jsi léčila pod Brennou? Ano, léčila. Po boku chirurga Rustyho, nejlepšího lékaře, jakého jsem kdy znala. Znala? Zemřel, když vypukla Katriona, v Mariboru. Byl to sice půlčík, ale operoval jako málo kdo. S ním všechno vypadalo snadné. Seší červený s červeným, žlutý se žlutým, bílý s bílým a bude to dobrý. Nechápeš. Je mi líto, Shani. Neznal jsem ho. Víš něco o tom meči? Ne. Zeptej se trpaslíka Zoltana Čiveje. Nikdo se ve zbraních nevyzná jako on. Tak to jsme se už někam dostali. A zkusme ještě. Ano? Buď zdravá, Shani. Chtěla jsem si popovídat. O co jde? Občas se mi zdá o bitvě pod Brennou. Je mi to líto. Ale víš, co je? Rozum. Díky, Ger. To nestává. Dobře, to už jsme mali. Takže... Zoltánom. Máme tu meča. By sa dalo. Dobre, takže nič také mimoriadné. A ideme za Zolim. Zolim môže byť celkom ľahko. Krčme. A ak nebude o krčme, tak bude u Vivaldiho. No, môžem skúsiť najprv toho Vivaldiho. Krčma. Co jsem to chtěl říct? Zaujímavé, veľmi zaujímavé. Takže sme sa asi so Zolim trochu obišli. Ještě nebudu vidět na mě.
To není dobré. Stále nič. Ale už je aspoň tma. Už je nebezpečno. Moje staré kosti. Vyzerá to, už je dosť neskoro, že Zoliho zastihneme asi až ráno. A tak by sme mohli pod krpienkom tmy navštíviť toho súkromného detektíva. Ale ešte predtým by som mohol využiť meditáciu, lebo mám postúpené o level a rozhodne sa mi zíde predtým, ako za ním vleziem, sa trošku zupgradovať. Toto je skoro kompletné až na ručné bitky, že... Toto by sa aj zišlo už pomaly. Po mne budú určite strieľať. Tu sme skoro komplet. Skupináče by sme mali. Možno to nebol úplne najlepší postup, ale ono je to v podstate skoro jedno, že ako si človek tie bonusy pozapína. No nie je to úplne jedno, ale ešte by sme mohli... A to je jedno. No, v rámci polnočnej prechádzky môžeme ísť k tomu detektívovi. Hezky živo. Ale, kdo pak to k nám zavítal? Jsem Geralt z Rivie. Legenda o tobě tě předchází, zaklínače Geralte. Jak ti mohu pomoct? Hledám informace, jsem na správném místě. Když ti řeknu, že jsem kdysi pracoval pro advokáty Kodringera a Fena, bude ti to stačit? Ta jména mi nic neříkají, ale předpokládám, že je to dobré doporučení. Jako profesionál pochopitelně chápeš, že informace mají svou cenu. Zaplatím. Poslouchám, bílý vlku.
Řekni mi něco o práci soukromého detektiva. Mizerná práce v mizerném městě, ale mám ji rád. Žel, většinou se zabývám milostnými pletkami a nevěrami šlechty a bohatých měšťanů. Nedovedeš si představit, čeho všeho jsou lidé schopni. Ani si to nechci představovat. Nedávno jsem sledoval Mordena, velitele Foltestových stráží. Znáš ho, ne? Ne. Viděl jsem ho ve stáji se dvěma mladými pážaty. Nevěřil bys? Dost, to už mi stačí. Poslouchám, bílý vlku. Mám zájem o lidi, kteří nosí nože ve tvaru salamandra. Něco málo o tom vím. Než přejdeme k detailům, rád bych věděl, proč tě to zajímá. Hazar Javed. Znáš to jméno? Už se to ke mně doneslo. Proč hledáš Javeda? Řekněme, že Javedova prdel má domluvenou schůzku s mou botou. Normálně za informace beru peníze, ale tobě něco řeknu gratis. Salamandrou už se nějakou dobu zabývám. Pár informací mám. Osobní záležitost nebo kšeft? Snad ti můžu věřit, něco ti povyprávím. Ve Vizimě kdysi žila, byla šťastná rodinka. Úplně obyčejná, s 10letým klukem. Jednoho dne po návratu domů otce nepřivítal ani pes, ani vůně oběda, ani radost syna. Vešel domů s předtuchou něčeho zlého. U dveří našel mrtvého psa s hlavou prostřelenou těžkou kuší. V kuchyni našel tělo ženy připíchnuté ke dveřím kopím. Svého syna nenašel. Prohledal celý dům. Po zločincích nezůstala žádná stopa. Po nějaké době musel Vincent Mais případ uzavřít. Nebyly svědkové, nebyly důkazy. Ale po 6 měsících se na smetišti našlo tělo příšery. Místo očí krvácející rány, hrubá a nepravidelná bílá kůže. V tu dobu na vraždu a únos všichni zapomněli. Skoro všichni. Unesený kluk totiž měl 6. prst na noze. Věděli o tom jenom rodiče, těžko se mu vybírali boty a úplně stejný 6. prst měla i ta příšera na smetišti. Od té doby otec každou volnou chvíli obětoval ve snaze nalézt vrahy své rodiny. Doufám, že je najde. K věci, podařilo se mi něco zjistit. Salamandru vede Hazar Javed, zerikánský čaroděj, mocný protivník, v podstatě mimo můj dosah. Má kontakty i prostředky dostačující na ovlivňování situace ve městě. Viděl jsem ukázku jeho schopností. Co ještě? Pracují ve velkém. Jde o víc než o zlato, možná je ve hře politika. Provádějí genetické experimenty, hodně nebezpečné experimenty. Většiní banditi by na něco takového neměli znalosti ani prostředky. Kdo pracuje pro Javeda? Kapitán městské gardy, který jejich činy tutlá. Zkus něco vymáčknout z něj. To je vše. Ještě mám jednu stopu. Městská stráž zadržuje jistou osobu, která má další informace. Stráže? Kde? Ve vězení? Ano, to je naše šance. Najdi způsob, jak toho vězně vyslechnout a zkus zjistit co nejvíc od strážných. Dobře, lidé se mi často rádi svěřují. Jeho informace by mohly být důležité. Hodně štěstí. Nevíš něco víc o vězni ze Salamandry? Možná patří mezi vůdce, ačkoliv v tomhle městě stráž chytá většinou malé ryby. Víc zjistíme, až ho vyslechneš. Uvidíme. Ještě něco. Myslím, že tě někdo sleduje. Nějaké návrhy? Počkej tu. Za chvíli jim povolí nervy. Překvapíme ty, co chtějí zaskočit nás. Nechám to na půlnoc. Zaklínač si dává na čas. Musel jít jinudy. Nevadí. Nejspíš ano. Počítám, že past je nastražena. Sami naši kamaráti. Starej se teď o své úkoly v kupecké čtvrti. Nechám to v rukou našeho nejlepšího agenta. Chcípni, parchante! Se
salamandrou. Ahojte, chlapci. Dobre, tak by som to uložil. Je zaujímavé, že Hazard Javet. Je to jasné. Dobre, daj mi to nejaké úzky. Možno pomohlo, keby sme išli rovno do basy. Ak mám fistech, mám, tak šemka ľahko podplatím. Chtěl bych se na něco zeptat. Ptej se. Víš něco o tom vězni ze Salamandry? I kdybych věděl, proč bych ti měl něco říkat. Hlepší, kapitán by mě přerazil. Třeba bych tě mohl nějak přesvědčit. Možná by pomohlo trochu snížku. No dobré. Dobrým fistechem nikdy nepohrdnu. Pověz mi něco o tom vězni ze Salamandry.
Když... psí, já o něm skoro nic nevím. Kde bych ho našel? Můžu ti říct jen tolik, že ho odvezli do Lebedova špitálu. Díky. Pověz mi něco o tom člověku, kterému jste zabavili zaklínačský meč. O Talarovi? Znáš to? No to už asi máme uzavřete. Máme tady takovou dohodu, takže než jsme pustili magistra, bavil se Talar na dvoře s Vincentem. Ještě než jsem šel do Stoky, tak se mi zdá, že to nebyla náhoda. Kde bych našel toho Talara? Označím ti to na mapě, ale nezabíjej ho, ano? Máme s ním dohodu. Měl bys toho nechat. Asi měl, ale dnes to rozhodně nebude, zaklínači. Tak s Bohem. To je ťažké, lebo do nemocnice sa dostať nedá. Tak, nedá jednoducho. A možno by som predsa len našiel ešte toho Zoltána. Hoci teda si viem predstaviť, že to bude zložité. Není tu. Prečo som mal pocit, že tuto býva Zoltán? Aby sme si ujasnili priority. No a šanca už není. Ale chlapci, mohli by ste sa ešte trošku posnažiť. No dobré. Ono je trochu otázka, že či by mi niečo pomohlo ísť za tým detektívom teraz. Myslím, že asi nie, kým nevypočujem toho väzňa. Zařují temnotu toho hlavěku. Tomu hovorím, že trošku prehnané sebavedomie. Kde je tam? Klid, je to jenom zaklínač. Jenom? Geralt, vitaj. Co se stalo? Zamordovali Brika, toho překupníka. Rozbili mu šibu a nasázeli mu do bachora 3 šipek. Mali šipky s hentemi rozprskávacími hlavicami. Havekárská špeciálka. S nima se odváží kšeftovat akorát ty najchamtivější a nejsebavědomější skurvisyni. Kdo ho zabil? Veverky, kurva mať. Teď ho budu ľudia oslavovat, aký bol dobrák, jako pomáhal starým babám do schodu. Cítím to vo vzduchu. Zas se chystá pogrom. Aha, ty zasranci si seznam nepřátel zrobili a teraz ich likvidujú na konsekvence z vysoka seru. Proč zrovna Brick? Jakýsi elf usmrkanec sa předávkoval, tož sam stíju. Na jedné šipke bol vzkaz.
obchodník s bílou smrtí. Predával malým neluďom fistech za reklamné minimálné ceny, kurva jeho mať. Víš sám, ako je to svinstvo návykové. Jen mě překvapuje, že to provedli přímo ve městě. Cítili se silný, bo se ako si dostali do zbraní. Někomu v palici preskočilo a začal s nimi handlovat. Já by som řekl, to bol Harrenbrock. Doba je zlá. To bol. Tříštivý hrot. Po zásahu se rozdělí na tři části, takže dobře zasáhne vnitřní orgány. Speciální zboží. Proti ozbrojeným vojákům je ale k ničemu, odrazí ho totiž i to nejlehčí brnění. Používají se ke krutému zabíjení, aby to odstrašilo ostatní. Vím, odkud pochází ty zbraně, co zabili Kolemana. Takovým situacím se musím vyhýbat. Musím zůstat neutrální. A dá se zůstat neutrální? Zoltán. Co chceš? S Bohem. Nič. Myslím, že s ním som hovoriť ani nechcel, takže... No a teraz by som mohol fakt už skúsiť nájsť toho Zoltána, možno aj Vivaldimu. Ešte idem skúsiť toho Vivaldiho, či preca. Takže to vlastne kvôli tomu to ma sem zaviedlo. Moje podozrenie je, a myslím, že je dosť podložené pozorovaním, že Kolemanovú vraždu vlastne spustí moja návšteva u toho súkromného detektíva.
žrouté! No. To už je trošku lepšia zbraň. Takže toto sa vyložene oplatilo. Bude tu ten Zoli? Nebude. Musím počkať asi do rána. Idem sa vychápať ku Carmen. Tam je to také pomornejšie a zadarmo. Ráda ťa vidím. Hmm.
Dobře. No. Nemyslím, že by tu už bol Zoltán, ale možno ho stretnem cestou. Ale za pokus nič nedám. Tak ešte nie. Ale je možné, že ho stretnem cestou. No, idem vybaviť kšeft s hrobárom. No, už maká, chalan. Ešte tak vieš karty. Co potrebuješ? Prišiel som kvôli tomu oznámení. Ano? Mám 6 džbánků psího sádla. Natírám tím sádlem rakve, aby díl vydrželi. Tady máš peníze. Zbohem. To bola dosť taká, že až nekinologická úloha. Ako Zoltán. Až mluv. Kdo je nejbohatší v chrámové čtvrti? Ty se v tom vyznáš. Býval to Vivaldi, ale teďkon stoje asi Declan Leewardin. Dá se říct, že ten zlato aj sere. Pěkné přirovnání. Díky. Až mluv. Co víš o mém stříbrném meči? Co by sem o tom mohl vědět, já obyčejný trpaslík? Nevykrucuj se. Šani povídala, že znáš zbraně jako málo kdo. No dobrá, tož co pak tu máme? Postříbřená čepel, jádro do železa, dvouručný úchyt, slušná práce, ale ne perfektní. Tady ty runy ani za hovno neznám. Díky. Žádný problém. Zbohem. Takže si pozrieme žurnálik, čo sa nám podarilo. Takú pamäť meča by som veľmi rád. Fajn. Takže sme si výrazne pomohli. Som s tebou jen po
potíže. Možno by som si ešte mohol s Limordínom prehovoriť. Však uvidíme, či to bude za to stáť. Livordín je zjavne proti Salamandre, však platí za ich likvidáciu. Áno? No čo? Aha. Ano. Hledám kameny zvané Sefiroty. Je jich 10. Ale ještě se mi nepodařilo sehnat všechny. Říkal jsem si, že se možná zajímáš o umělecké předměty a kuriozity. Vím, o čem mluvíš. Kdysi jsem jeden z nich koupil. Myslel jsem si, že mám magické schopnosti, ale neměl. Aspoň já je neodhalil. A čarodějové si za prozkoumání účtují neskutečné sumy. Takže mi ho prodáš. Prodat svůj typerat? Docela jsem si na ten kamínek zvyknul. Dám ti dobrou cenu. Řekněme 500 orénů? Tak dobrou cenu jsem nemyslel, ale budiš. Nosím typerat u sebe jako amulet. Můžeme obchod hned provést. Mám u sebe 500 orénů za Sefirot. Vzdávám se ho se smutkem, ale pokud bych odmítnul takovou transakci, ztratil bych svou pověst bezohledného chamtivce. Nemáš tušení, jak důležitá je v mé profesi odpovídající pověst. Sefirot je tvůj. Ano. Tak z tohoto asi nepotrebujem momentálne nič. Ešte to, ako idú obchody, by možno pomohlo? Jak idú obchody? Copak si myslíš, že prodávam řepu? Ja som kupec veľkého formátu. Provádím obchody, o jakých sa ti ani nesnilo. Aha. Nechápeš. Pleteš si nebe s hviezdami odrážejícími sa na povrchu rybníka. Čekám tu na dôležité informácie. A radši bych si promluvil. Ano. Tak nič. S Bohem. Tú úlohu pre neho by som mal urobiť, ale tak vlastne môžem už v tomto dni. Ale mal by som začať pátrať aj potom, ako sa dostať. Do tej nemocnice a posunúť sa vo vyšetrovaní. No nič, idem ku Kováčovi predať zbrane. Pak bys rád. Ukaž mi, co máš na skladě. Pan Šívej říká, že jsi čestný a spravedlivý, a tak nevidím důvod, proč bych tě měl vyhánět. Výborně. Thank you.
No, túto ranu máme väčšinu tých zaujímavých stretnutí, ktoré bolo možné urobiť za sebou. Otázne teraz je, ako sa dostať do nemocnice. Tento čistič topánok, toho by som ešte mal prekecnúť. Vítam, pane. Zdravím. Kdo si? Leštič bod. Očistím vám to svinstvo z bod. Za dva orény. První návštěva ve zimi? Dalo by se to tak říct. Řekni mi něco o městě. Máme tady pár velkých problémů. Ve městě je karanténa kvůli moru. Po lesích a mokřadech se prohání veverky a bijí se s řádem. Potvory se množí jako vzteklé. Ale taky tady máme obyčejné a i pár neobyčejných banditů. Jak říkal jeden bard, vizima připomíná bordel, kde začalo hořet. Pověz mi něco o tom moru. Kvůli moru král zřídil karanténu, která kupce pěkně moří. Ve staré vizimě řádí mor, je zavřená a pilně střežená, ale občas se objeví nemoc i v naší čtvrti. Ty nešťastníky vozí rovnou do Lebedova špitálu. Co řád a veverky? Skojatel vedou partizánskou válku v lesích kolem města. Místo zvláštních jednotek se o ně teď stará řád planoucí růže, ale o jejich úspěchu pochybuju. Kromě toho nenávist k nelidem každým dnem roste. Není třeba být jasnovidec, aby člověk poznal, že něco visí ve vzduchu, něco zlého. Je tady ve městě něco, co bych si neměl nechat ujít. Máme tady kupce? Alchymistu, velký špitál. Každému dle jeho libosti. Hledám práci pro zaklínače. S tím tady nebudeš mít problémy, pane. Poptej se u obchodníků, prý jsou problémy na hřbitově. Jak vidím, v kanálech už jsi byl, pane. Ti neobyčejní banditi mě zajímají. Je to podivné. Chovají se trochu jako zvláštní vojenské jednotky, ale určitě nepatří k temerejským. Jsou brutální, ale efektivní. Pracují hlavně v noci, ale jaký cíl mají, to nikdo netuší. Nemluvíš moc jako čistič bot. Každý má nějaké kostlivce ve skříni. Já taky, ale nemá smysl o nich vyprávět. Budu se starat o boty, už tě nebudu nudit, pane. No, zvláštní chalanisko s dobrým prehľadom. A teraz je naozaj otázka, že čo ďalej. Pretože nejaké ďalšie vodítka už veľmi nemáme. Dobre, takže skúsme Talara. Tu nemáme niečo nové. Možno by stálo za to s ním ešte raz prehovoriť. Teda ak je o čom, lebo to je dosť otázne. Tak kurva jak? Uděláme kšeft nebo jak?
Zajímavé. Zkusím toho Vincenta. Logiku to nedává. Musíme, čo to povie. Jak to v tom skladišti šlo po mém odchodu? Rychle. Dobře. Sice jsem doufal v něco jiného, ale zbavit se pár banditů se vždycky hodí. To je naposled, co jsi mě takhle využil. Nejsem žádný nástroj něčí pomsty. Věř mi, že jsem neměl na vybranou. Ale máš moje slovo, už se to nestane. Takže teď asi budeš pokračovat ve svém pátrání, co? Nemám na vybranou. Pomoc ti nemůžu, dostal jsem rozkaz a mám svázané ruce. Je ale aspoň se ti nebudu plést do cesty. Pokud se cokoliv dozvíš, rád to uslyším. Vím o tvém spojení se Salamandrou. Umírám zvědavostí. Aspoň mám nevyvratitelný důkaz, že v tom nejedeš. Škoda, že jsi na to nepřišel dřív. No a? Tady máš prsten městské hlídky. Nos ho a neměl bys mít problémy. Díky. Víš o Salamandře ještě něco? Salamandra si hodlá podmanit obchod s Fistechem, Javed v tom cítí prachy a navíc ho sám bere. Zaujímavé. Ale vyzerá to, že sme to nejak nechtiac. Uzavreli. A mám pocit, že ten prsteň bude dobrý na to, aby som sa dostal k tomu. Aby som sa teraz mal dostať k tomu. Väzňovi. Vstup zakázán. Jdu dovnitř. Uvnitř řádí mor a ty ho nebudeš roznášet dál. No, ale mám imunitu. No. Zjavne môžem. Na podivné miesto. Všichni tu chcípneme, je to beznadějné. Kdybych tak mohla spát a zapomenout na tyhle hrůzy. Moje plíce.
Všichni tu chcípneme, je to beznadějné. Neproběhl tudy pes, co nesl v tlamě játra? Denně se modlím k Melitele, aby mi dala si. Je to beznadějné. Pomoc! Já nechci umřít! Pomoc! Já nechci umřít! Už mi nezbývá moc času, cítím to v kostech. Moje plíce. To bude nějak... Aha, rukavičky, to je fajn. Aha, šani. Nezbývá moc času, cítím to v kostech. Moje plíce. To bude nějaká kletba. Zdravím, Geralte. Buď zdravá, Šani. Občas mi chybí Oxenfurt. Líbil se mi studentský život. Mohla by se zvrátit. Ne, je mě potřeba tady. Bohužel jen málo kdo má tvou imunitu vůči nemocem. Však, náš tak. Chtěl jsem si promluvit. Pospěš si, musím se vrátit do práce. Viděl jsem, že se tady potulují strážní. Přinesli jsem vážně zraněného chlapa. Kdo ho zranil? Nevím, stráže se mnou nebaví. Zajímá je jenom to, jak rychle ho uzdravíme. Je to nějaký důležitý vězeň. Chtěl bych mu položit pár otázek. Myslíš, že mě k němu strážní pustí? Stav se večer. Bude tady méně lidí, možná budou hovornější, zvlášť když si dají panáka něčeho silnějšího. Vrátím se. No výborně. Pospěš si, musím se vrátit do práce. Něco by bylo. Nemůže to počkat do večera? No. Stav se u mě doma, špitál není vhodné místo na řešení soukromých záležitostí. Aha. Bylo o sexe. Naviděnou. Budeš v pořádku, slibuji. To vyzerá, že to sloní. No nič, uložíme a zkusíme, že čo to povie. Tahle ráda je to převázat. Moje plíce. Kdybych tak mohla spát a zapomenout na tohle. To bude nějaká kletba. Nepřibližuj se k vězni. Dobře, už jdu. No, kachy to nebudu, chlapci, ale... Přišel ses pomodlit k velké matce? Nejsem moc pobožný. Melitele má ráda i ty, kteří se jdou z pravé cesty. To je od ní milé. Můžu ti nějak pomoci? Něco hledám a našel jsem vodítko, kterému nerozumím. Tak to si na správném místě. Naše bohyně je nekonečně moudrá. Píše se tam, no, však se podívej sama. Tři tváře, to je Melitele. Pohledně na sochu naší bohyně. A ta oběť? Jen plody přírody, ovoce, zelenina, květiny. Melitele nemá ráda, když se v jejím jménu zabijí. Otevři pusu a řekni A. Kniha sa dá aspoň predať. Tak by som povedal. Do večera je ešte asi dosť času, no ale idem tú knihu streliť do frcu. Taková strašná doba. Ztrácím čas. Co chceš?
Tak šeda. A teraz je naozaj už otázka, že čo ďalej. Aha. Vítej, cizinče. Zdravím tě. Slyšela jsem, že Rivii vládne moudrá a silná královna. Kdysi bývala i krásná, ale za války ji zranili. Teď má tvář zjizvenou. Máš skvělé informace. Moderní ženy musí vědět, co se ve světě děje. To určitě. Co bys rád věděl? Nezaslechla si něco o tom, že by do města přijel zaklínač? Ano, prý je to samotný bílý vlk, děsný proutník. Prý má spadeno hlavně na čarodějky. Pověz mi něco jiného. Co bys rád věděl? Donesli se ti nějaké zvěsti ze čtvrtiny lidí? O tyhle věci se nestarám. Nezaslechla si něco o tom, že by do města přijel zaklínač? Ano, prý je to samotný bílý vlk, děsný proutník. Prý má spadeno hlavně na čarodějky. Líbí se mu všechny ženy, ať čarují nebo ne. Jak to víš? Dobře ho znám. Zlobím se. Co bys rád věděl? Mám problém. Klidně se mi svěř, mlčím jako hrob. Máš krásný úsměv. To je milé, ale zmiňoval ses o nějakém problému. Nezaslechla si něco o tom, že by do města přijel zaklínač? Ano, prý je to samotný bílý vlk, děsný proutník. Prý má spadeno hlavně na čarodějky. Vůbec nevíš, o čem mluvíš. Vážně? Tenhle zaklínač je úplně normální. Chceš říct, že tu šířím nějaké lživé klevety? Jen jsem chtěl... Já nikdy nelžu, nikdy! Říct, že... Jasný? Jsem Geralt z Rivie. Takže jsi mě tahal za nos? Koukej zmizet! Co bys rád věděl? Nezaslechla si něco. Ano. Líbí se. Kdybys byl... Je těžké být legendou. Co tím myslíš? Jsem zaklínač Geralt z Rivie. Tak tohle mi nikdo neuvěří. Dej mi něco, ať to můžu ukázat kamarádkám. Aha. No, dobře, pojďme na to takto. Niekde by mohla byť, tu sa väčšinou pohybuje. To je ona. Vítej, cizinče. Zdravím tě. Slyšela jsem, že Rivii vládne moudrá a silná královna. Kdysi bývala i krásná, ale za války ji zranili.
teď má tvář zjizvenou. Máš skvělé informace. Moderní ženy musí vědět, co se ve světě děje. To určitě. Co bys rád věděl? No nič. Zvolím. Ještě raz. Toho dobře zdeformovalo. Keď ju lokalizujem, tak to ešte raz savenem. A tu je. Nadbehnem jej. Otočím. Dále fakt. To je čo za gezicht? Pošahané textúry. Stráže se nám zdaleka vyhýbají. Kdo nás jenom ochrání? Seš velkej a ošklivej. No, momentálně hej. Dobré, tak to teraz ukončím. A pokusím se napravit tie textúry a potom se vrátíme a uvidíme, čo ďalej. No, podarilo sa mi opäť si vrátiť košku na tvár. Vítej, cizinče. Zdravím tě. Slyšela jsem, že Rivii vládne moudrá a silná královna. Kdysi bývala i krásná, ale za války ji zranili. Teď má tvář zjizvenou. Máš skvělé informace. Moderní ženy musí vědět, co se ve světě děje. To určitě. Co bys rád věděl? Donesli se ti nějaké zvěsti ze čtvrtiny lidí? O tyhle věci se nestarám. Nezaslechla jsi něco o tom, že by do města přijel zaklínač? Ano, prý je to samotný bílý vlk. Děsný proutník. Prý má spadeno hlavně na čarodějky. Líbí se mu všechny ženy, ať čarují nebo ne. Bart Marigold ale tvrdí něco jinýho. Však Marigold je taky pěkný obšourník. Jenže je to básník a takový lidi nelžou. Jen si pravdu trochu přibarvujou. Tvářil se tak upřímně. O tom taky pochybuju. Co bys rád věděl? Nezaslechla si něco o tom, že by do města přijel zaklínač? Ano, prý je to samotný bílý vlk. Děsný proutník. Prý má spadeno hlavně na čarodějky. Líbí se mu všechny ženy, ať čarují nebo ne. Kdybys byl hezčí, skoro bych si tě s ním spletla. Je těžké být legendou. Co tím myslíš? Jsem zaklínač Geralt z Rivie. Tak tohle mi nikdo neuvěří. Dej mi něco, ať to můžu ukázat kamarádkám. Nějaký oděv. Dobrý nápad. To je milé, zaklínači. Jsem rád, že se ti líbí. A teď chci spatřit bílého vlka v celé jeho kráse. Pojď se mnou. To by sme mali.
Len teraz je otázka, že ako sa dočkať toho večera, keď vlastne už toho nie je veľa. Videniu. Žiaľ, asi nie je iná možnosť, ako stráviť čas proste tým, že pôjdem do stôk trošku pogrindiť. Takže myslím, že to nahrávať nemusím a o nejakej 6. sa stretne, večer sa stretneme opäť v nemocnici. Tak som trošku pogrindoval v stokách, gravérov a podobné srandy. Čiže som pomerne blízko ďalšiemu levelu, no a idem skúsiť vypočuť toho väzňa v nemocnici. Tu je taká jedna zaujímavosť. Tá novická a k tomu hint. Můžu ti nějak pomoci? Pověz mi o té vaší bohyni víc. Melitele je matkou všeho živého. Bohyní lásky, plodnosti a uzdravování. Proč ta socha představuje tři postavy? Bohyně má tři tváře, symbolizující její různé aspekty. Prostě trinity. Jaké tváře? Tvář mladé, bezstarostné dívky, dospělé, těhotné ženy a schrbené stařeny. Aha. Můžu ti nějak pomoci? Něco hledám a našel jsem vodítko, kterému nerozumím. Tak to si na správném místě. Naše bohyně je nekonečně moudrá. Píše se tam, no, však se podívej sama. Tři tváře, to je Melitele. Pohledně na sochu naší bohyně. A ta oběť? Jen plody přírody, ovoce, zelenina, květiny. Melitele nemá ráda, když se v jejím jménu zabijí. Takže... Pani, požehnej tomuto domu a dej nám sílu pomáhat těmto lidem. Takže Melitele chce obeť ovocie. Takže som získal 3 sefioty, to je úžasné. Veľmi zvláštne na tom je to, že toto tiež nie je jednoduché zistiť. No a za týmito chlapcami by som mal prísť až v noci, čo bude za chvíľu, takže myslím, že bude stačiť počkať chvíľočku. Tahle rána je zhnisaná, musím to převázat. Ešte, že som imúnny proti bežným chorobám. To majú tej skrini, to som už tuším skúmal. Všichni tu chcípneme, je to beznadejné. Moje plíce. To bude nejaká kletba. No, to teda bude. Tak si chvíľku počkáme, však už je určite, tam už je takmer tma. Mám takého feelinga, že to bude chcieť aj určitý úplatok. Tak mám dosť prachov, moment. No, ako sa to vezme? Dosť ako dosť. Ale je to pomerne kľúčové toto, takže... Bez toho sa ďalej nedostaneme, čiže zase, ako dnes už x-tý krát, čakáme.
Aspoň obídem tú nemocnicu, nech sa nenudím. Toto je krásne. Akože 10 rokov stará hra zhruba. Ale k tomuto niečo dodať, ja neviem prečo všetci potrebujú viac, však to je... Zoli ide do krčmy? Nečudoval by som sa, keby Zoli išiel do krčmy, však je trpoš. A trpoši sú známi svojim pozitívnym vzťahom k alkoholu. Máš mluv? Máš minutku. Jo, co tě žere, Geralte? Předem tě varuju, že asi budu filozofou. Už zas. Tož smysl života, co? Enem mluv. Zlo, se kterým zaklínači bojují, je projevem chaosu a činů, jejichž účelem je narušovat pořádek. Tam, kam se šíří, tož pěkně boj, tomu se pokrokuje nasra. Povím ti, Geralte, zaklínač. No, díky, Zoltane. Myslím, že rozumím. No, to nám moc nepomohlo. Ale aspoň sme nejaký čas zabili. On ide naozaj do krčmy. Čas k modlitbe. Príjmi požehnání. Ďakujeme. Tento ma možno rovno upáli. Mor môže zahnať jedine večný oheň. Tak nič. Mám bolesť. Ešte tu to bol nejaký sud, sa mi zdá, ktorý som zatiaľ nevybral. Jaj. Nemá význam ani vyberať. Blíži 8 hodina, aj záhradník už ide domov. Ta prokladá nákaza nás všechny zabije. V podstate hej. Havino. Dobre, začína noc. No. Hejvneme si. A ideme skúšať. Nepřibližuj sa k viezni. Nepřibližuj se k vězni. Chci se tě na něco zeptat. Teď ne, vrať se v noci. Ale já jsem ti zaplatil. Pšš, vrať se v noci. No dobré, no tak ještě někde počkáme. Tak. Uvaril som si zatiaľ kávičku, aby som sa dočkal noci. No a keďže už noc podľa mňa fakt je, aspoň podľa tej tmy, môžeme skúsiť, či už teraz nebude s týpkom lepšia reč.
Nepřibližuj se k vězni. Chci se tě na něco zeptat. Něco říká. Kokstín, on... Umřel, běž pryč. V té chodbě se něco děje. Zatracení lupiči. Určitě je poslal Beranina. Ty skurvy se... Zaujímavé, velmi zaujímavé. Ako dobrý hřemdich není zlý. Zatracení lupiči. Určitě je poslal Beranina. No, rozhodně to tak vyzerá. Za tohle. Zatracení lupiči. Určitě je poslal Beranina. Takže sám tu někdo... Takže sám to tu trošku zauzlilo. Asi by som mal ísť teda za možno Raymondom. Asi to radšej uložím, lebo tu jeden nikdy nevie. Poslouchám, bílý vlku. Promluvil jsem si s kapitánem stráží. A výsledek? Připadá mi nevinný. To je ale překvapení. Nenechal ses oblbnout? Mně je těžké oblbnout. Není to Vincent. Fajn. Škrtám ho ze seznamu podezřelých. Ačkoliv musím říct, že nerad. Určitě něco skrývá. Ale to vyřeším později. Co ostatní stopy? Podařilo se mi dostat k vězni. Co ti řekl? Nebyl čas. Zaútočili na nás lidé Beraniny. Určitě? To je divné. Beranina by měl být rád, kdyby Salamandra zmizela, pokud se nestalo něco, o čem nevím. Javed ho mohl zastrašit nebo koupit. Musíme to ověřit. Podařilo se ti něco dostat z toho vězně? Stačil říct jenom jedno slovo. K
Kokstín. To dává smysl. Kokstín je talentovaný alchymista. Mohl by s Javedem pracovat na experimentech. Už jsem se s ním seznámil. Nepřipadal mi jako zločinec. Musíme zkontrolovat všechny stopy. Do práce. Poptám se kontaktu ve městě. Ty sleduj Kokstína. Zkus si získat jeho důvěru, zjistit jeho plány a tajemství. Co bude dál? Trpělivost. Jako při rybaření. Dávám přednost lovu. V tom případě si zkus získat Kokstínovu důvěru. Něco pro něj udělej. Zjistit, co ho zajímá. Můžeš si taky zkusit promluvit s Beraninou, ale dej pozor. Snadno se naštve. Tak, toto bude dosť náročné, aj z toho dôvodu, že do vyriešenia Kalkstinovej úlohy je veľmi, veľmi, veľmi ďaleko. Ale jeden nikdy nevie. Možno si Kalkstin dá povedať. Laboratóriu, to by som síce aj čakal. Áno, tím to bude. Promiň, zamyslel som sa. Promluvme si o salamandře. Vypadá to, že jsi ve spojení se salamandrou. Já? Žartuješ? Proč? To bych taky rád věděl. O co vlastně jde? Určitá fakta naznačují, že jsi ve spojení se salamandrou. Jaká fakta? Ten zraněný ze salamandry se o tobě zmiňoval. Ten člověk? A proč by neměl? Vždyť jsem si ho najal. K čemu ti byl? Pomáhal mi s experimenty. Vůbec jsem nevěděl, že patří k nějaké tajné organizaci. Jasně. Destiloval ti tady pátou esenci a drtil na prášek kámen mudrců, co? Chránil mě před salamandrou a vyřizoval různé záležitosti. Riskoval kvůli mě život a tvůj sarkazmus na tom nic nezmění. Je mi z očí bezcitný mutante. No, povedzme. Já ti věřím. Ještě nevím dost, abych se mohl rozhodnout. Změňme téma. Dobře, nesmíme ztrácet čas. Až toho zločince najdeš, rád ti pomůžu. Teď ale zpátky do práce. A môžeme skúsiť aj Baraninu, len teda ten je naozaj asertívny. Baranina by mohol byť u seba, ale v princípe by mohol byť aj v krčme. Aha, to je ďavej. Pojede.
Aha, tak toto bol iný Brutus. Je tu baranina, super, no len to by som si mal asi sejvnúť, aby som ho nevytočil. Co chceš? Neviděl jsi někde znamení salamandry? Mnohokrát. Radši mi řekni všecko, co víš. Neříká ti něco jméno Azar? Mám jednu zásadu. Než někomu podříznu krk, dám mu radu. Nikdy mi nevyhrožovat. Musíš trochu zapracovat na svý vizáži. Když to neuděláš ty, udělám to já. Musím si s tebou promluvit o salamandře. Proč jsi kontaktoval zaklínače Berengara? Co je ti do toho? Byl to můj bratr. Vypadám snad jako kurva? Ne. Ne. Tak proč se mnou chceš vyjebat? Tak ještě jednou. Co je ti do toho? Byl to přítel. A je možné, že se o jeho zmizení postarala právě salamandra. Berengar se zapletl se salamandrou. Jak se říká, přátele si drž blízko a nepřátele ještě blíž. Zmizel v bažině. Kokstín najal jednoho z mých chlapů, aby ho našel, ale pak zmizel. To je všecko. A teď vypadni. Dvě lidi mě napadli v lazaretu. Cože? Já je tam poslal, aby přivedli jednoho z nás. No dobře, věřím ti. Nemám žádný důkaz, takže prozatím jsi z obliga. Díky moc, ale nemysli si, že se ti budu plazit u nohou. Jestli toho Javeda najdeš, chtěl bych o tom slyšet. Jestli najdeš jeho nebo někoho z jeho lidí, chtěl bych si s nima promluvit. Jen do mě stačí. No ono by mohlo být celkom zajímavé teraz vlastně Kalxinovi oznámit, že mám takého ušáka, že je nevinný. To by som povedal, že už je celkom také... jasné. Promiň, zamyslel jsem se.
Promluvme si o salamandře. Určitá fakta naznačují, že jsi ve spojení se salamandrou. Jaká fakta? Ten zraň... Ten člověk... K čemu ti... Pomáhal... Jasně. Chránil mě... Je mi z očí bezcitnímu tak... Já ti vím. Mám podezření. Nemám tušení. A neskouš... Nebuď hloup... Já ti vím. Ještě nevím do... Dobře! No dobré, takže toto nebylo ani třeba. Musím tu formuli ještě promyslet. No dobré. S týmto toho veľa nespravíme. Ale mohli by sme skúsiť, či náhodou niečo nebude vedieť tento týpek. Geralte. No fajn. Zachránil jsi mi krk. Věděli, že jsem jim na stopě. Co se stalo? Salamandra. Už jsem byl jenom krůček od vyřešení záhady bílý vlku. Jediný krůček. Klid, Raimonde. Už jsi v bezpečí. Ani náhodou. Sledují mě dnem i nocí. Musíme salamandru zmást. Co budeme dělat? Připravím falešnou stopu. Ty vyslechni nové podezřelé. Koho? Vezmi si tyhle poznámky. Jsou v nich nejdůležitější stopy a podezřelí. A co ty? Jdou mi po krku. Musím se schovat. Odvedu jejich pozornost. Ty se budeš muset postarat o vyšetřování. Najdu si tě, bílý vlku. Ano, to je elementární. Mhm. Čo mi to ukazuje, že je tu príšera? Obyčejná dedukce. Aha, začínam si spomínať. Posílá mě pan Marlow. Co se děje? Prý má
nějakou novou informaci. Jestli můžeš, přijď k němu. Díky. To je divné. Ale najprv idem uzavrieť, čo mám. No, povedal by som, že sa idem vyspať na to. Ó, strieborný talent. To by sa celkom oplatilo, aj keď zatiaľ asi takto. Praktické, ale toto sa určite oplatí. Toto sa asi oplatí. Toto máme komplet. Aha. Takto. To už začína byť celkom zaujímavé. Za tým Livordínom. Aha, nesprávne dvere. Keď Livohlinovi poviem, že teda ako je OK, tak by sa malo niečo vyhodiť. Tu je Deklan. V armádě je těžká služba. Ano? Už jsem dokončil vyšetřování.
Dobrá, mluv. Pokud tedy nepracuješ se salamandrou, kdo vlastně jsi? Skromný obchodník. Dovolím prokázat ti vděčnost malou hotovostí. Přestaň blafovat, Declane. Vidíš tenhle symbol? Je to znak organizace, které jsem členem. Také chceme zničit salamandru. Dozvěděli jste se něco užitečného? Salamandři hrají o velké sázky. Je v tom politika. Něco ti povím. U našich sousedů v Redanii se hraje nějaká velká hra. Ví o ní jenom několik osob, je to přísně tajné. Král Foltest, konvent čarodějek a já pilně hlídáme severní hranici. Jaké to má spojení se salamandrou? Hazar Javed vyslal na sever speciální jednotky. Mí lidé je viděli. Na něco čekají. On taky ví, že něco visí ve vzduchu. Zajímavé. No dobré. Co já bych to koupil? Tak, by sme zatiaľ skončili a pokračovať budeme z tohoto miesta na budúce. Nebude celkom jednoduché, pretože máme veľmi rozporuplné signály. Absolútne netuším, ako by sa dal rozlúsknuť baranina alebo kalkstín. Talar už je v podstate kvázi očistený, aj keď výlet za tamto močiara, či mi potvrdia jeho údaj, že teda Berengar bol u nich a tam padol, by mohol pomôcť. Takže to by mohlo pomôcť previesť sa na druhú stranu. A mohli by sme samozrejme zároveň zabezpečiť ten prístav na druhej strane. Vlastne teraz už nemám tu na čo robiť. Mieli bychom radšej dávať pozor. S tými blbci sa nedá pracovať. To bolo pekné. Potrebuje niekto přívoz? Jezero je stále nebezpečnejší. V armáde je ťažká služba. No ja mám taký pocit neblahý, že predtým ako pôjdem, ako budem môcť ísť ďalej, tak idem si radšej ešte schovať veci do krčmy, do depozitu. Lebo tu toho máme naozaj požehnanie. Ono by sa dal asi vyskúšať aj ten detektív. Ale najprv vybavím depozit. A joj, samozrejme ešte zbrojár, lebo mám nejaké zbrane z noci. A to je jedno, v akom slede to urobíme. Zatracená smůla. Zase jsem prohrál. Co chceš? Deponovat. No dobré, takže
Ale tie fledery, tie sáky, to myslím, že by sa ešte mohlo niekde uživiť. Sadlá sa tiež zídu. Petardy zatiaľ neviem robiť, takže to by som tiež iba zhromaždil. Myslím, že som na tom celkom fajn teraz. A môžem sa teda ísť ešte zbaviť zbraní. Copak bys rád? Ukaž mi, co máš na skladě. Pan Šívej říká, že jsi čestný a spravedlivý, a tak nevidím důvod, proč bych tě měl vyhánět. Tak to není také. Výhodné. Rozhodne je to veľmi zaujímavé. Zasprší tieto zmeny počasia. Prudké to je halus. Dobre, skúsme... To není déšť, to je boží dobrý. Skúsme, čo to urobí, keď pre mňa poslal. Vítej, neuvěříš, co se stalo. Povídej. Ne tak rychle, pamatuj na mé náklady. Kolik ti dlužím? 200 orénů. 200 orénů? Nejsem prorok Lebeda, abych vyžil z kořínků a pramenité vody, a moji informátoři také ne. Za 200 orénů bych si mohl koupit. Tolik dnes profesionální vyšetřování stojí. Vážně? Cože? 200 orénů? Nejsem prorok Lebeda, no, dobré, abych vyžil z kořínků a pramenité vody, a moji informátoři také ne. Mám pro tebe 200 orénů. Výborně. Po útoku na špitál vězně převezli jinam. To není dobré. Jistě, především proto, že víc z něj nedostaneme. Včera v noci odešel na pravdu boží. Jak? Pravda, nebyl zrovna ve skvělém stavu, takže to nikoho nepřekvapilo, ale já mám pocit... Že by mu někdo s odchodem pomohl. Přesně. Ty se znáš se Šani, že? Požádej ji, ať provede pitvu a zkusí zjistit příčinu smrti. Mě taky sleduješ? To je moje práce. Měj se. No dobré, no. Tak to veľa mení. To mení viac ako dosť.
Ahoj. Geralte, musíme si promluvit. Jasně, poslouchám. V nemocnici došlo k pozdvižení, byli i mrtví. Proč mám ten pocit, že jsi v tom byl zapletený? Geralte, vysvětli mi to. Chtěl jsem vyslechnout vězně, ale rozhovor přerušilo několik mizerů. To jejich těla našla stráž. Víš, moc se mi to nelíbí. Ale řeknu ti něco. Náhodou jsem zaslechla, že vězně převezli na bezpečné místo. Třeba ti to pomůže. Díky, Shani. Za pochopení i pomoc. Vždy k službám. Potřebuji provést bitvu. Tiše, o tom tady nemůžeme mluvit. Lidé se na takové věci dívají křivým okem. Fanatismus byl vždycky nepřítelem vědy. Je to nezbytné. Kde si můžeme promluvit? Stav se u mě v noci. No jasně. Na viděnou. No a to je přesně to, že ta noc bude drobný problém. Takže môžem kľudne ísť konečne na tie blatá. Blízka si na čas. Přestat pršet. Tomu říkám psí počasí. Dopravní služby za nejlepší ceny. Kam mě můžeš zavést? Zvezi mi do bažin a zpět. Převez mě na druhou stranu. Už jsi to rozmyslel? Připravený. Ano, do bažin. Tak, a týmto začíná v podstate nová kapitola presunu. Nie nová kapitola hry, pardon, že presunu prieskumu. Lebo vchádzam do úplne novej oblasti. Toho ešte do konca kapitoly budeme mať husto dočinenia. Fajn, takže jsme v lese na blatách. Bání plyn. Co si zač? Jsem zaklínač. Zaklínač? Vida, myslel jsem si, že vás starý Leo Bonhart vyřešil všechny. Bonhart. Neslyšel jsem o něm. Už ani neuslyšíš, dávno žere hlínu. Narazil na lepšího, než byl sám. V naší branži se to stává. Ve vaší branži? Lovím lidi, na které je vypsaná odměna. Co tě ke mně přivádí? Přišel jsem kvůli tomu oznámení. No konečně. Máš ty kůže? Vrátím se, až seženu ty kůže. Počkám. No a toto je ta nejzajímavější otázka. Co byl zač ten Bonhart? Starý Leo byl legenda. Viděl jsem ho při práci. Víš, zaklínači, svým způsobem jste si byli podobní. Zabíjel bez jakýchkoliv emocí, jako bys ty zabil, řekněme, chudáka utopence. Byl ze všech nejlepší. Vysoký, hubený a ty oči. Jediný pohled těch prázdných rybích očí dokázal člověka zlomit. Byl to čaroděj? Ne. Po fyzické stránce to byl normální člověk. Zabil pár zaklínačů, takových těch, co obírali vesničany o poslední groš.
Kouzelné triky a zaklínačské reflexy proti němu nebyly nic platné. Ale jestli nežije, jak se říkal, padla zřejmě kosa na kámen. Jo. Dávej na sebe pozor, zaklínači. Zbohem. Tak. Zjavne to vyzerá, že tu na sú zaklínači známym javom. No, do večera ešte je času dosť. Takže mohol by som ešte skúsiť osondovať v dedine. Aj deda treba dostať kam si, to viem, ale to je dosť nebezpečná záležitosť. Tak zatiaľ nie. Vypadá to ako cihlář. Tu nás skončíme. Na budúce budeme pokračovať prieskumom dediny, výsluchom svedkov. Večer urobíme Livordinovi radosť a vrátime sa do mesta dohodnúť sa s Šani. A keďže teda roboty mám na nešťastie viac ako dosť, tak skôr ako za niekoľko dní to naozaj nebude. Takže sa zatiaľ majte pekne a pokiaľ chcete poradiť s nejakým zákysom zhruba v tejto oblasti hry, tak kľudne mi to napíšte do diskusie.